Naším hostem je tentokrát válečná novinářka a fotografka. Jako jedna z mála žen ví přesně, jak to vypadá na frontě. Za svou práci získala už mimo jiné několik cen Czech Press Photo. O svých cestách píše knihy a točí dokumenty. Tak Lenko, díky, že jsi dorazila k nám na rozhovor. Já děkuji moc za pozvání. Lenko, já tě znám docela dobře, ale nedávno jsem se o tobě dozvěděla. V jednom dalším rozhovoru si říkala, že jedna věc, bez které se na cestách nikdy neobejdeš, kterou si sebou balíš, jsou prášky na spaní. Proč? No bohužel to v poslední době už je nutnost a bez toho fakt nejedu. Ta schopnost spát kdekoliv a kdykoliv mě nějak poslední 2-3 roky opustila. Já nevím, jestli to je. Je to zřejmě tím stresem, který člověk v sobě má nahromaděný, někam ho uloží do spodních pater té psychiky. A zdá se to na první pohled, že je to všechno v pořádku, ale ono to je tam někde uložený a dělá to různý potíže a neplechy. A mě to teda bohužel, kolegyně to má stejný, moje kolegyně Markéta Kutilová, takže my prostě si svorně lupneme večer, když jsme na cestě prášky na spaní a jdeme spát, protože jinak se nevyspíme. Jo. A je to opravdu příšerný a nefunguje to, že si řeknete, já nevím, 2 dny nebudu spát a pak to tělo se unaví. Ale ono je bohužel unavený tělo, ale ta hlava pořád šrotuje dál a pořád ten mozek jede a není ho možný vypnout. Nebo já jsem aspoň nepřišla zatím na to, jak. Takže se vám takhle dobře spí i v takové zemi, jako je třeba Libie, kde jste byli teď naposled? Jo, Libie, Sýrie, všechno. To, když máme prášky na spaní, tak jsme v klidu. To si my říkáme, že se aspoň, já nevím, těch třeba 6 hodin se vyspíme a to je základ. Jo. Co jste vlastně dělali v Libii, kde jste byla taky s kolegyní Markétou Kutilovou? No, my jsme do Libie plánovali jet už, dejme tomu, já nevím, to je možná rok a půl, co jsme začali tu cestu připravovat, ale strašně dlouho se nám nedařilo dostat vízum a vízum jsme dostali teď v květnu, takže jsme okamžitě odjeli a věděli jsme, že budeme dělat téma migrace, protože to je samozřejmě pro Evropu strašně důležitý téma a Libie je jedna z těch zemí, odkud vlastně přichází do Itálie největší počet migrantů. A sešlo se to vlastně všechno zrovna tak, že krátce předtím, než jsme odjeli, tak vypukla i ofenzíva na město Tripoli, takže my jsme zase odjížděli do válečné zóny. Ačkoliv to původně nebylo úplně plánovaný, ale Tripolis byl obležený, takže my už jsme tak jako furt se koukali na to, jaký jsou zprávy ohledně letiště, jestli letiště ještě přijímá, nebo už je dobitý. Naštěstí teda tohle klaplo a doletěli jsme v pohodě, i odletěli jsme v pohodě. Ale kromě té tematiky migrace jsme tam samozřejmě měli potom i tu válku jako téma a zase samozřejmě frontové linie, zase dopad na civilní obyvatelstvo, který ta válka vždycky má nejhorší. Byla jsi tam na frontě? Byla jsem tam 2x na frontě, po třetí už jsem se tam nedostala a bylo to hodně, hodně striktní, hodně nás omezovali místní vláda a nechtěli nám určitě i některé věci ukázat a nechtěli dopustit, aby jsme to viděli přesně tak, jak to je, ale bohužel se jim to úplně nepovedlo, takže jsme toho viděli dost na to, aby jsme viděli, jak tristní je vlastně ta válka v Libii, jak je špinavá, jak je to prostě plný drog, boje za peníze, různých zájmů světových velmocí, které se té války účastní zprostředkovaně tím, že podporují jednu nebo druhou stranu konfliktu. No, je to jako každá válka špína. No. Ty jsi tam prý zažila po dlouhé době opravdový strach? Čím to bylo? No, ono, to je tím, že čím vlastně já víc mám zkušeností z těch frontových linií a čím ty zkušenosti jsou samozřejmě intenzivnější, to znamená, když se opravdu střílí, opravdu jde člověku o život, tak ty zkušenosti samozřejmě, jako člověk není úplně sebevrah, už to prožije, už ví, že se mu to stalo, že se to může rychle stát znovu. Takže já s tím vlastně musím pracovat a musím docela bojovat, jo. Musím se vždycky překonat, protože už vím, co se může stát. Ono je to jednodušší, když se jako vlastně na těch frontách nic moc neděje a člověk si tak myslí, že to je jako pohodička, dobrodružství, ale když potom jde opravdu do tujího a jde, jako spoustakrát už šlo do tujího, tak člověk k tomu přistupuje jinak. Jo. Já vždycky už mám teďka takový to mrazení v žaludku trochu a takový ten nepříjemný pocit, jako že jdu do něčeho a nemusím za 2 hodiny existovat, že vůbec. Jo. A to je nepříjemný trochu. A člověk to musí překonat a říct si, prostě musíš a jdeš. Jo. Kolikrát ti šlo vlastně při tvojí práci vyloženě o život? A já to nepočítám teda vůbec. Jo.
Měla jsi asi strach někdy, že jsi zažila takový ten strach, takovou tu mezní situaci, že jsi říkala, že prostě můžeš umřít. Teď jsi to vlastně i naznačila. Jo, ale to jsem v těch situacích ten strach až tak neprožívám. Já ho prožívám předtím, než se tam dostanu. To je na tom to nejnáročnější, že vlastně člověk se musí dobrovolně rozhodnout, že jedu někam, kde můžu umřít a dělám to proto a proto, protože tam chci udělat práci. A musím překonat ten počáteční strach, protože když se dostanu na místo, tak už je to většinou buď rychlý, nebo se nic neděje a zase není jako takový důvod k tomu strachu. A když se něco děje, tak není čas prostě mít strach. Takže ten stres na tebe třeba dopadne i potom, co to zažiješ? Já si myslím, že on se ukládá. On se pořád ukládá a vlastně ty stresové situace já vlastně víceméně zažívám předtím, jo, protože vím, co přijde, vím, co bude následovat. A musím se s tím nějak vyrovnávat, jo. Takže spolu třeba vedeš nějaký takový vnitřní monolog, Lenko, neblbně, nejezdi tam. A pak si řekneš, ale zase tam pojedu a zvládnu to. Já ten monolog mám takový jednoduchý, vždycky, když už cítím, že jako to je to nejhorší ta situace, tak si říkám, nebuď trapná. Jo. Jsi trapná, trapná, trapná. A nebuď, jo. A takhle se Lenka Klicperová namotivuje k tomu, aby vyrazila na svou další reportážní cestu. Jo. Nebuď trapná. Jo, to funguje. Ty jsi nebyla poprvé na frontě, teď v Libii, hodněkrát jsi byla na frontě třeba v Sýrii. Dokonce tě v jedné situaci překřtili na Heval Lenka, jestli to říkám správně. Ty jsi to uváděla v jednom rozhovoru, že to je pro tebe takové největší vlastně životní vyznamenání. Co to znamená Heval Lenka a co to bylo za situaci? Heval je opravdu asi největší podsta, jaký se mi kdy dostalo. A souvisí to vlastně asi s nejtěžší bitvou, kterou jsem procházela za celou svoji kariéru, a to bylo v Sýrii na přehradě Tišrín na Eufratu, kde bojovaly kurdské milice a Islámský stát. A já jsem prošla právě s těmi kurdskými milicemi tou velice intenzivní bitvou, kde to opravdu bylo jako až na dřeň. A opravdu jsme měli několikrát na mále všichni, nejenom já. A když jsem celou touhletou bitvou prošla, tak ti moji hevalové, ti moji kluci, s kterými jsem tam byla v uvozovkách moji, tak se mě ptali, jak se jmenuju. A oni neuměli ani slovo anglicky, já umím velice málo slov kurdsky a arabsky, takže to bylo takový jako rukama, nohama, ale nějak jsme se domluvili. A oni říkali právě na konci, ty nejsi Lenka, ty jsi Heval Lenka. To znamená, že já jsem vlastně se dostala na úroveň jich samých, jako jejich spolubojovnice v úzovkách, ačkoliv jsem samozřejmě zbraň neměla, ale prošla jsem si tím vším s nima, prožila jsem si to s nima a oni to, jako v tomhletom jednom slově je vlastně celý to ocenění. Úplně sama na sebe asi málo. Jako v tom smyslu, jestli jdu třeba na kosmetiku a na pedikuru, tak to jo, to si snažím tyhle ty rituály zachovat. Protože chci zůstat ženou ještě dlouho nějak, aby se na mě trochu dalo koukat. Takže to jo, to chodím a snažím se o sebe aspoň trochu pečovat. Líčím se málo a ne jako úplně tomu věnuju pozornost, ale jako vždycky aspoň nějaký základ tam je, aspoň trochu. A na cestách se víceméně skoro nelíčím, protože ono je to často, to ani není možný v těch podmínkách, jo, buď je velký vedro, člověk se potí, nebo je zase zima, v té zimě už to taky jako na to člověk nemá ani náladu, ani čas, takže já se učešu většinou a jdu. A zase si říkám, že jsem tam pro jiné věci, než pro to, abych vypadala půvabně. Tak jako některé ty záběry jsou potom strašlivý, ale co se dá dělat, no. Jako ty podmínky to úplně nedovolujou. V kabelce mám většinou peněženku, telefon, a když teda nejedu pracovně někam a nemám tam ještě 4 harddisky, tak tam mám většinou kosmetickou taštičku a v ní mám nějakou pomádu na rty nebo něco, nějakou rtěnku třeba a pudr vlastně tak ještě, to jo. Diety držím asi od svých 10 let, protože já jsem nebyla úplně štíhlá holčička, takže jsem se musela trošku na sobě pracovat. A zjistila jsem, že jediný, co funguje, je nežrat. Největší relax je pro mě asi, když si můžu jít sednout na dvojku vína s Markétou nebo s nějakou jinou kamarádkou, můžeme všechno probrat a já se tak cítím, jako že
vlastně v jiný dimenzi, úplně v jiný realitě zase. Je to něco úplně jiného a miluju to, takže já relaxuju u sklenky vína a miluju dobrý víno. Takže to je pro mě to nejdůležitější. Na něčem asi ne, spíš na někom, jo. Jako třeba si nedokážu představit, že budu měsíc bez kutilky. To se vůbec neumím představit. Lenko, ty vlastně často natáčíš a nebo dokumentuješ neúplně veselá témata. Jak se vyrovnáváš s těmi lidskými tragédiemi, které vidíš? Dám si dvojku vína, zasměju se tomu, zasměju se sobě. Ne tomu, ale sobě víceméně. Jo, my jsme zvyklí i s Markétou si už na místě jako ten černý humor používat a skrz něj se trošku jako detoxikovat, abych tak řekla. Takže jo, já určitě smíchem a já mám asi takovou šťastnou povahu veselou, takže já jsem schopná fakt se smát i na té frontě, když se střílím. To, což jako je, ona to je vlastně obrana, že jo, jako je to obraná stresová reakce, ale vlastně mi přijde lepší, než brečet. No. Srovnají ti ty cesty nějakým způsobem hodnoty? Samozřejmě jako člověka to ovlivní, to, co vidí kolem sebe. A nějak se to samozřejmě promítne do chápání světa a do rozumění světu. Takže to stoprocentně, jo, tak ale já už takhle jezdím v podstatě nějakých, já nevím, minimálně 15 let. A ty věci si myslím, že už mám srovnaný celkem od počátku. Jo. Ale asi když se z té země bezprostředně vrátíš a třeba si můžeš užívat to, že tady teda můžeš chodit nezahalená, můžeš si dát tu dvojku, jak jsi říkala, tak to asi musí být úplně skvělý pocit najednou. Jako to je taková euforie, že kdo nezažil minimálně 14 dnů v Afghánistánu nebo v Libii, tak to nikdy nepochopí. A já se pak směju ještě dvakrát tolik. A já jsem opravdu teď se vrátila a šla jsem tak strašně šťastná, protože jsem přijela, začalo být teplo krásně. Já jsem si vzala na sebe šatečky letní, prostě s odhalenýma ramenama. Nemusela jsem mít na hlavě ten šátek. Jela jsem si s kamarádkou na setkání u dvojky vína. A do mě vyjelo takový štěstí, úplně nezvladatelný. A já jsem opravdu byla nadšená, šťastná, že jsem na světě, že je to tady tak krásný a všechno skvělý. Že si myslím, že bez tohohle zážitku předtím, bez té Libie, která byla fakt těžká, náročná, tak bych tohle nikdy, takovou euforii nikdy nemohla pocítit. Co chystáš do budoucna? Máš třeba teď něco v hlavě, nějaký projekt? Jo, my už doufám, že tenhle nebo příští týden začneme skutečně fyzicky pracovat na filmu, který se doufám podaří dodělat a právě ze Sýrie, co jsme natočili s Markétou za ty roky, tak teď zpracováváme s režisérem Rudolfem Havlíkem. Takže doufám, že se nám tenhle projekt podaří dotáhnout a že vlastně všechny ty naše zážitky se do toho filmu nějakým způsobem promítnou. A bude to asi jako těžká práce, protože toho je strašně moc za ty roky. Takže to vyselektovat a probrat se tím bude hrozně náročný, ale snad tam s tím Ruda pomůže, protože to bude takový ten pohled zase zvenčí. A spolíháme na něj, že bude mít tu morálku a že nás donutí to dokopat a dotáhnout. No a pak samozřejmě spousta dalších cest, jako to určitě přemýšlíme s Markétou o Kongu, chtěli bychom se zase vrátit do Konga. Tu Sýrii určitě taky nechceme pustit. Do Libie bychom se taky chtěli vrátit, jo. To je nesmírně zajímavá země. Tak Lenko, na co by si připila ženám, našim divačkám, kdyby si mohla na něco si připít a čím by si připila? Tohle je teda Prosecco, vyhovuje asi, jo. Já Prosecco miluju. já nevím, mě napadá na první dobrou, na co bych připila. Asi na štěstí, ale takový to vnitřní štěstí, který je vždycky jenom na nás, jestli ho v sobě objevíme nebo ne. A já si myslím, že to je ten základní stavební kámen té osobnosti. A pokud tohleto se nám podaří v sobě najít, tak jsme prostě šťastní za každých okolností a okamžiků. Dobře, tak na štěstí. Takže na štěstí. There were some days I didn't want to leave the house because I felt so ugly. I use the Eucerin products for 6 weeks now. It's amazing. I just have to, I don't want to cry, but I'm so happy. You see, I don't have makeup on now.